Kde vaše poslání začíná, naše práce končí. S tímto motem už od roku 1991 budujeme společnost ProMedica Praha Group. Náš obrat v roce 2016 dosáhl 2 miliard korun a dále roste. V našem portfoliu je k nalezení více než 50 tisíc položek od více než stovky dodavatelů z celého světa. Jsme také výhradními distributory několika vyhlášených značek na českém trhu. Pilíře úspěchu společnosti ProMedica Praha jsou 3. Je to tým lidí, který pro společnost pracuje, baví ho to, živí ho to. Za druhé je to vlastní logistický zázemí, což jsou naše vlastní sklady a distribuce. A třetí je široký sortiment produktů, takže můžeme být významným partnerem pro naše zákazníky. Postupem času se v rámci naší společnosti vyprofilovalo 15 divizí. Můžeme je rozdělit do 4 skupin podle toho, na jaký segment trhu se soustředí, a to na technologie, software, zdravotnický materiál a léky. Můžeme říct, že jsme schopni našim partnerům dodat prakticky cokoliv. Od chirurgických rukavic a injekčních jehel přes intravenózní roztoky a implantáty až po komplexní vybavení specializovaných pracovišť. Za úspěchem naší firmy stojí také pečlivě budovaný tým 200 profesionálů, kteří denně odvádějí skvělou práci. Logistika je jedním ze základních pilířů našeho podnikání. Naše služby šijeme nemocnicím na míru a jsme hrdí na to, že naše dodací lhůty nepřekračují 48 hodin. Vyvinuli jsme vlastní internetový objednávkový systém ProMedis a veškeré zboží expedujeme z našeho vlastního moderního logistického centra o ploše 27 000 metrů čtverečních. Využíváme přitom výhradně flotilu našich spolehlivých vozů, které řídí zkušení řidiči. Nemyslíme ale pouze na rozvoj svého podnikání. Podporujeme dobrovolnické centrum Lékořice v Tomajerově nemocnici a jsme také hrdým partnerem Czech Spitfire klubu, jehož cílem je představovat morální vzory československých letců z druhé světové války. Jako firma sledujeme nejnovější normy v oblasti systému řízení a kvality. Jsme držiteli certifikátů jakosti ISO, prestižního ocenění Czech Stability Award 2016 a také ocenění Top Rating od společnosti D&B Rating. V roce 2016 jsme se také stali hrdým držitelem ocenění Aon Best Employers, které na základě dotazníkového šetření uděluje společnost Aon Hill. Budoucnost ProMedic a vize, tak jak ji vidím dál, je náš další rozvoj ve zdravotnictví, hlavně proto, že zdravotnictví prostor dává a my chceme vítězit, chceme se obrát a chceme být lepší než konkurence.